Jsme bývalí studenti, kteří podstoupili zkoušku ohněm při demonstracích na Národní třídě a Václavském náměstí v roce 1989 a organizovali stávky a petice na podporu sametové revoluce. Jsme účastníci politického, kulturního a náboženského disentu předlistopadové doby. Občanskí aktivisté, kteří stáli u zrodu občanského fóra a demokratických přeměn. Spolupracovníci Václava Havla, kteří pomáhali pokládat základy demokratické společnosti, právního státu a zahraniční politiky založené na hodnotách svobody, rovnoprávnosti a respektu k lidským právům. Jsme občané hlásící se k Masarykovskému odkazu republiky, demokratické, kulturní, slušné a humánní a... Jsme příslušníci nové generace občanů vyrůstajících v podmínkách svobody a demokracie, kteří se hlásí k těmže hodnotám a jsou připraveni se za ně nasazovat v osobním i veřejném životě. Oceňujeme výsledky, kterých občanky a občané České republiky dosáhli za 30 let svobody díky vědomí sounáležitosti a sdílených hodnot a cílů, často v nelehkých podmínkách a za cenu různých obětí. Oceňujeme skutečnost, že i po 30 letech nás spojí se slovenským národem opravdový a upřímný vztah, vycházející ze sdílené historie, kultury a duchovních hodnot. Oceňujeme skutečnost, že dnešní generace mladých lidí žije v míru uprostřed kontinentu, který již nerozděluje železná opona. Oceňujeme záruky naší bezpečnosti, které nám poskytuje členství v Severoatlantické alianci. Oceňujeme globální perspektivy, sdílené hodnoty a spolupráci, které přináší členství v Evropské unii. Oceňujeme předpoklady úspěšné budoucnosti naší země, opírající se o demokratický stát, vládu zákona, otevřenou společnost, svobodnou diskusi a sebevědomé občany. Nesmíříme se však se snahami o zkreslování odkazu sametové revoluce a o zpochybňování hodnot demokracie a lidských práv. Nesmíříme se však s pokusy měnit naši zahraničně politickou orientaci směrem k autoritativním či despotickým režimům. Nesmíříme se však se snahou oslabit či rozbít přátelskou spolupráci s ostatními demokratickými zeměmi a našimi spojenci v Evropské unii a v NATO. Nesmíříme se s pokračujícími útoky proti právnímu státu a jeho institucím ze strany politiků a mocných podnikatelů a jimi kontrolovaných médií. Nesmíříme se s neústavním posunem směrem k prezidentskému systému a k systému osobní moci. Nesmíříme se však s překračováním hranice mezi výkonnou, zákonodárnou a soudní mocí. Nesmíříme se však s očívajícím a trvajícím střetem zájmů a nejvyšší úrovni výkonné moci. Wow. Zvání svobody projevu a přímé ovládnutí médií veřejné služby nějakým STVáky ze Slovenska. Nesmíříme se však se znepokojivou mírou viditelné i tušené korupce na všech úrovních života společnosti zaštítěné korupcí na místech nejvyšších. Nesmíříme se s rostoucí nerovností občanů jak před zákonem, tak přístupu k sociálním službám a příležitostem, které má život ve svobodné společnosti nabízet. A nesmíříme se s oživováním kolektivních přesudků, s vyvoláváním démonů strachu a nenávisti vůči celým skupinám obyvatelstva a s účelovým rozdělováním společnosti na nepřátelné tábory. A proto vyzýváme, aby svou politickou zodpovědnost a setrvání ve funkcích
zvážili ti, kteří škodí svobodě, demokracii a našim vztahům s přáteli a spojenci v zahraničí. Vyzýváme, aby parlament České republiky využil svých pravomocí a účinně zasáhl proti soustavnému porušování ústavy jako nejvyššího zákona státu. Vyzýváme, aby byli k odpovědnosti voláni ti, kteří zneužívají svých mocenských pozic, soustavně se nacházejí ve střetu zájmů a korumpují se okolí i právní stát. Vyzýváme, aby nový zákon účinně ochránil média veřejné služby před pokusy o jejich zastrašování či manipulaci ze strany politiků. Vyzýváme, aby byla obnovena společenská smlouva mezi občany a státem na principech rovnoprávnosti, vymahatelnosti práva, průhlednosti státní sféry, společné zodpovědnosti za stav přírodního, mravního i kulturního prostředí a zodpovědnosti volených představitelů vůči občanům hlavou státu počínaje. Vyzýváme všechny politiky a spoluobčany, abychom společně posilovali vzájemnou úctu a solidaritu napříč různými vrstvami a sociálními skupinami. Společně se zasazovali o respekt základním hodnotám demokracie a humanismu a abychom místo oživování minulých ideologických střetů hledali shodu na budoucím směřování naší společnosti a adekvátní odpovědi na výzvy 21. století. A za tím účelem jsme odhodláni řídit se výše uvedenými hodnotami a cíly ve svém osobním i veřejném životě a vést k ním své blízké a své okolí. Jsme odhodláni veřejně podpořit všechny občanské aktivity, které sdílejí výše uvedené hodnoty a cíle, zejména pak ty, které přinášejí do veřejného života nepostradatelnou energii nastupující generace občanů. Jsme odhodláni podpořit voličské i aktivní účasti ty politické strany, které sdílejí výše uvedené hodnoty a cíle a nepřistupují na účelové kompromisy kvůli politickému prospěchu. Jsme odhodláni individuálně i kolektivně přispět k naplňování výše uvedených hodnot a cílů veřejnou formulací občanských postojů, publikační, přednáškovou a pedagogickou činností i přijetím politické spoluzodpovědnosti. Jsme odhodláni přispívat k vytváření vzájemných vazeb, sítí a synergií mezi skupinami občanské společnosti a jejich příslušníky a hledat možnosti společného postupu všude tam, kde je to možné. Jsme odhodláni účastnit se zájmu naplňování výše uvedených hodnot a cílů petičních a protestních akcí občanské společnosti a bude-li to nezbytné i nenásilných akcí občanské neposlušnosti. Česká republika se nesmí stát místem, kde svévolní politici, cyniští prospěcháři, zákulisní kmotrové a podvodníci s chudobou vládnou dolním 10 milionům, tedy lidem, kteří svou prací, tvůrčími schopnostmi a péči o své rodiny a blízké vytvářejí všechny společenské a hospodářské hodnoty. Chceme být republikou pro všech 10 milionů, která nezapomíná ani nikoho. Pojďme do české společnosti. Hodna Slovenska.